Nazdar lidi, vítám vás. Tak jo. Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka, který je dost speciální, protože opět tady máme Ostura tým. Každopádně zase nejsme ve fullu. Tentokrát je tady, ale jak už můžete vidět, Dentos místo Triplexe. Nazdar Dentosi a Andrew. Zdar. A jo, dneska to bude hodně najetý, takže si vemte něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití, ať si maximálně užijete tady to videjko. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak klikněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj stylový merch, a nebo použijte kód ALKAN pod tržítko v item shopu. Moc krát vám za tady tu podporu děkuju a my jdem na video. Good night. Nebo si to pamatuješ? Cože? Máš to někde napsaný, nebo si to pamatuješ? Ty vole, nepamatuju, kámo, musel jsem si to vytetovat na ruku. Ale myslím jako všechno, co jste řekl, vole. To má nad obrazovkou napsaný, vole, zkacím, ne, já to vždycky říkám z hlavy normálně. Hele, borci, já vím, že když už vyšli mechové, tak byste to pravděpodobně nehráli, ale na mapě jsou teď v aktuální chvíli dva roboti. A ty dva roboti jsou pro dva. Že jeden ovládá spodek a chodí, a druhý nahoře střílí. Takže do 3 to bude úplně jako bomba, a jeden se nachází vždycky tady v Pleasantu a jeden v Korny. S tím, že... No, vidíš, je na mapě, no. S tím, že neskáčem na ně, jo, protože máme špatný landing. Ne? Já mám první, tak dobrý, tak já jdu na ně, jo? Okay, tak já se přidám k tobě, jeden je tam s tebou, jo? Jo, já potřebuji ovládat. Máš špatný landing, máš špatný landing. Ne. Pojď, ten to si. Bacha, já ho neovládám, to nejsem já jsem nahoře, ať vás nerozdupe, jo? On může dupat. To ne. Jo, teď je, kámo, tak to je dobrý, kámo. Počkej, já vás neslyším v tom robotovi, já se vás pak dám nahlas víc. A, fakt mám u sebe borce. Jo, pinguj ho, já tam posílám rakety. Nemůžu jít. Yikes. Nemá shieldy, jo. Noknul jsem ho. A jak se dá dalšího jsem noknul? Dostat ten týpek toho robota? No já nevím, já nemůžeš ho dostat, ten robot se musí zničit. Ano, ho může... Come on ho... Tak to jsem mrtvej. Je tu auto? Kámo, já vás zvednu, borci, jo? Jenom mi dejte chvíli. Den to si v klidu, jo? Teď když umřeš, tak tě můžu zvednout. To je taky nový ve Fortnite. Actually, možná mě stihneš. Jo. Už jsme hráli spolu. Jo, hráli jsme to spolu? Jo, když už to bylo tady. Pamatuješ si to, jo? Ale já si možná vemu ty shieldy. Ale protože... ten robot to jako... taky dobrá karabina. On tě rozdupal? Ano. Já jsem totiž stál a střílel jsem do něho a měřil jsem přesně na něj, ale dávalo to dymy do toho robota. Jo, tam je bariéra a musíš tu bariéru zničit a potom do toho vyložení člověka. Já se tady lížu. To byla to dobrá fiesta, no. Polízej se, kámo. Tak mám tě kolektivního, mám tě na ploše. Mobilu, kámo. Rozkaz, kapitáne, mistře Dentosi. Dělej, za chvíli možná pomůžu. A možná ne. Potřebuji help. Dobře, tak to bylo rychlejší, než jsem čekal. Dobrý, nepotřebuju, kámo! Woo! Není to matchmaking, mám u sebe dřív. Máš u sebe frajera? Vidím. Já jsem jenom tady tyhle. No ty vole, ty jsi brstě, De Andrew. De Andrew. Kámo, je to furt stejný. Furt si prostě všechny pletu, kámo. Jako, hej! Pojď, u mě. Má jedno. Nice. A tady. Já neměl přebitý zbraně, kámo. Kámo, co to je za zbraň? Ajajaj. Jak to kope? Nevadí. Jo, robotům no. Nepadáme, no. Nechcete teda k robotům? Dobře. To je novinka, no, kterou jsem vám chtěl ukázat. Jinak, dámy a pánové, Dentos byl první, jakoby, který měl nejvíc vinu, jo. Dentos byl fakt jako vyloženě tady ten profík v České republice, i když nežil v České republice, ale byl jako... Byl to jako lídr. A já hned po něm, Nemám zbraň tady. No prostě Ostura tým. Na jeťáci jsme byli, kámo. Musím tady pomoct. Jsou tam dva. Tam vodce? Vidíme někde v okně? V okně, no. Myslím, že je v garáži, jeden asi všichni garáž. Ta růžová má jedno. A tam ta dostala minus 20. Jsou v pokojíčkách. Knock? Nice. Knock?
a dám shakedown, jo? To nám ukáže, kde je ten poslední. To dá ta Ečka. Jo, jo, je v tom baráku. Tady s náma? Tady máte pumpu. Kde je poslední? Poslední tam je na druhé straně. 240. Jo, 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 na druhé straně plízníku. A musím si dát pozor na toho robota, kámo. Mhm. Má dobílej ten pok v baráku. 50 dobílej. Okay. Nice, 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 nice. To vyhýluji. Já nám zvolci 236. Nebo je jenom jeden? Joink, děkuji. To za 20. 35. To strašně marný jsem, to jo. To se jak si nic nezměnilo. Já si dělám víc na hlas. Jako hele, to že tady není Andrew Triplex. Sorry, to úplně nepocítím, že Triplex... Oh, dole. Vždycky skákal do těch. Tak dozad, jo, 75. Tady. Triplex vždycky stejně skákal do toho. No. On vždycky šel úplně někam do prdě. Jo, přesně. Ty vole. Já nemám žádný healy, vole, a půjde tři do zadborci. To je baví, jo, tam tak letím při tom baráku. Letí, letí. Na mě letí. To má buď dobrý, na mě. Oh, nice. Tady za těma schodama. Far away, a mám shadow M. To je last. 20. Pojď, letí, letí, letí. 35. 20 do bílých, 20 do bílých. Nice, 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 nice. Dobrá práce, borci, ale dobrá práce. Já dám shakedown, že budem vědět, kde je. Hele, dej si tohle. A dej si dvě miníčka a den to se vydám tady biga. Jo, on je štědrý, no má. No, okay. Takový nebýval, tak já se nepamatuju. Jo no, ne. Hraď tam Davida, ty by si to normálně nedával. Měl 99 a dal by si Big Shield. Já tam umírám. Tady padají skoro přede mnou, ale jo, fajtí se, Ječku přede mnou. Kup, já nemám žádný shieldy navíc, kámo, ale tak jedem, pojď. Ty nám skoro žádný máte, hodně vyzadní. Kámo, on je úplně, kam jsi jel, Andrew? Hej. Pojď, kantajna má. Kámo, je. Ty barci tady jsou. Řídil jsi, kámo, máš řidičák? Nemám, ale to zvládnem nějak. Mě to naučilo ulice. Musíš dát nějak turbo? Ne, tady u tohohle ne. Tak jo, lezu. Ty vole, prostě první strom, tak, který je. Takhle se parkuje, vole, ostrom. Jsem tu, Andrew, kámo. Už se není čeho bát. Ok, doufám. Dovedu tě ke slávě a vítězství. Nemáš shieldy? Knock, kámo, jsem jako točil jak Bellblade, frajer. Neviděl. Máte tu pumpu zelenou? Tam jsou další, jo? Jo, jo, fajtěj se, no, fajtěj se. Pod náma, pod náma. To je NPCčka, ne? Ne, skáče grapple, jenom nechci. OK. O, vekřový byl a má spase! Nice! Joink? Fuck. Ne. Let's go. Yes, oh, yes, god damn! Jo, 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 mám spase! Tak jo, nechám ty šachtu. Aha, dobrý. Brečel ještě. Jo. Tamka? Nice. Kdo jede tím autem? Darmo žrout? Tam ještě druhý. Já si ji shakedownuju, jo? A bude muset jít do zóny. Před náma jsou. Běžte do zóny, běžte do zóny, běžte do zóny. No to jeden. A nemám už náboje do MK. Dám ti, mám 350. Musíme jít do zóny, ale. Tady plazem do kopce v nějakém jeepu bez kola. Kámo, já taky, my taky nemáme jednu pneumatiku. Já si myslím, že tam ti nemají dvě, vole. Tak mě to, vole. A přede mnou borci. Skej, podřadím, kámo, na jedničku. Vyjedu to. Pohodule. Dalej, pohoda, kámo, 4x4, paua. Au. Aha, no to hoří tady, what the fuck? Jo, auto no, ti schořelo, koukám. Teď nemám, dáme matky. Co ti pomoct dojde? 180. Knock. Bodec byl tady na té straně, jo? 150. Andrew to tam kosí. Já, chceš ten? Dobrý, já mu jdu pomoct. Na tebou, stav, na tebou. Stav, já po něm půjdu, stav. Musím stavět, no. Ty vole, kámo. Co jsi byl ty, kámo? Já nemůžu stavět z ničeho nic. Já jsem se chtěl dostat do lehké skarce, já jsem tam editnul, vole, já to jsem se vědomil. A já mě nejde stavět, no. BTF. Pojďme se přidat do party. Já něco pingoval, vůbec nevím co. Dead? Stavět si tam tu silnou stěnu. Fialová vrána, kámo, fialová vrána. Máte spase tady, jestli chcete. 150. Chcete spase? Je na Marku, když tak spas. O, letí k němu, letí k tomu, proto ten spas nemá shieldy, jo? Jo, nice, dobře, Dentos. 30 do modrých, 30 do modrých, 30 do blondrých a do bílých. Nemá shieldy.
Nice, kámo, chudák. Potřebuji ammo, ale. Takže hraješ performance mod, jo? Dobrej, špatnej. Dobrej, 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 tak Skar je furt stejnej, kámo. Tady člověk, vás. Nemáš doby? Jo, ne, 70 dobílej, má 30. Nice, aha. Střílej, střílej, tu vyspamujem, tu vyspamujem. Záda jsem mu stal? Jo, vidím, no. To je fotbalistka. Posledně. Doleď, další někdo? Někdo to. 130, dostala celkem asi. Skočila dolů. Lock. Je low tady Dentos, jo? Jo, ona se odpálila. Ty vole, ooo. Oh. Není možný. Má mega dobrý aim. Lížu se. Nice. Okay. Oni mají stejný skiny, jo? Oni mají stejný skiny. Je tady ještě jeden louskáček? Tady jsou míčka. No, ne louskáček to, jak se to jmenuje? Perníček. Perníček. Ty vole, kámo, to je dobrá! Pojdi, ale rej. Mám 10 HP, kámo. Neskutečně dobrá. Smrta? Ty jsi bestie, kámo, furt. Ty vole, já jsem dobrý. Kámo, furt ti to jde, let's go! Rebutli se, jo? Hej, kámo, je ti jasný, že jsme v tady té situaci Andrewe nebyli s Triplexem asi 2 hodiny, takhle na konci hry. Yes. Kámo, my jsme se tím točili video, 3 hodiny asi. A nemohli jsme to zakončit vinem. Tady dozad, se odpálil. Já jsem já. Černoška minus 35, na ní. No, no, učím se. Mrtvá. Podpalička jde u mě. Odpálila se. Kancí do šip. To je někdo v baráku, no. Podpalička mu a... Kamar, mám matro. Nice. Jo, vidím. Spamuju. Jde zpátky do svých staveb, ona nebude mít moc matra. No. Nice. Já mám 0 matra. Ne. Na držce dostal jsem jedničku. Bude dorážet. Bude? Yes. Od balicka nemá hápka. Na mý mrtvolu kempel. Jo. To půjde mu nebo roze. To zase 13. Pod nama je. Jo, tady. Tyhle, to je Porsche guy. Ne, to je vánoční hajzl. Ne. Je boxlej. Ty vole, za jak málo. Já jdu zvednout Andrewa, jo? Ať se může vynať tam, co je s náma. Ať tam, co je. Dáš jim Elko Andrewa. Ten, který tě zabil, jo? Den, to si máš biga, nebo to? Mám miničky. Já to mám. A rakety mi dáš, anebo matro? Já mám... Máme jich pozici. Matro mám jenom 600 toho. Tak hoď mi prosím z toho, prosím. Tady máš matro, jo? Ok. Díra v podlaze, pěkně. Díra... Ty jsi spadnul? Ne. Cože? Jak díra v podlaze? Chodí tady kolem mě, jo? Jsou na háji? Oni se odpálili. Tak já jdu na háji. Mám háji já teď. Ale zase... Já se tam hned se tam přidám k tobě. Ty vole, jestli mě sundáš. Dobrý. Ne, on čel dolů. No klej? Nice, to byl ten dobrý. Škoda, měl jsem vodní s Andrewovi. Andrewovi jsem měl vodní s Andrewovi. No. Já jsem prostě hamíř, já ho potřeba okamžitě zabít prostě. Tak vysmál bys s mu Andrew. Na háji je. Počkej, já se tomu odstřelím. Minus pade dostala na háji. Rád bych se za váma dostal, to jsem 70 matrem. Nemá shieldy na háji. Dead. Kámo, druhá hra prostě. Chápeš? Tady s mistrem Dentosem. Takže to můžeme oficiálně svíst na Triplexe. Takže oficiálně to můžeme, dámy a pánové, svíst na Triplexe, protože jako, kolik jste měli killů? Já měl 11. Kolik jste měli celkem? Kde to vidím? Dole. Potom sčítání XPček. Match stats. 3 a 8 asistů. Já měl 6 a 9 asistů. Nice, 20 killů. No, 20. To je nádhera. Dámy a pánové, jestli se vám tady to videjko líbilo, hoďte na něj like. A pokud o to bude zájem, tak zkusíme dát v tady té sestavě maximální prostě high killovku, že třeba zabijem 30-40 lidí, jo? Že prostě zabijem 40% mapy, nebo 50 třeba. Takže budu moc rád, když dáte like a moc krát vám děkuju, že jste tohle videjko dokoukali až sem. Mějte se krásně a já klukům děkuju, že to se mnou tady dneska natočili. Loučíme se s vámi. Čau. Zdar.